Mistrovstvím republiky v maratonu na 42 km na inline bruslích vyvrcholil pátý ročník tohoto víkendového sportovního klání na dráze u vodní plochy Matilda v Mostě. V kategoriích od dětských přes mostecký tucet na 12 km až po hlavní závod se zúčastnilo přes 300 závodníků. Teďka, co bylo tak o čtvrtinu víc už než v loni, takže letos překonáváme rekord. Jako první odstartovaly ženy, mezi nimi i německá rychlobruslařka Claudia Pechstein. Ta mezi ženami jednoznačně královala a dokázala držet tempo i s muži. Ja, es war ein schweres Rennen, weil der Wind ziemlich stark war und immer so Böen kam. Und dann kamen die Männer irgendwann und die sind mal schnell, mal langsam, mal schnell, mal langsam. Und ich will immer mein gleiches Tempo laufen. Claudia Pechstein s přehledem mezi ženami zvítězila a trať i organizaci závodu si pochvalovala. Das war gut und das hat sehr viel Spaß gemacht, viele Zuschauer, super Organisation und gutes Training. Mistryní České republiky se stala Nikola Šimonidesová. 3 minuty po ženách startovali muži. Jak v ženách, tak mužích chyběla česká špička tohoto sportu. A škoda jenom, že naši nejlepší jsou dneska v Nanjingu, takže jim přejeme mnoho štěstí, kde závodí na dráze. Čínské závody také zahýbaly technickým zabezpečením tohoto závodu, kdy museli pořadatelé na poslední chvíli zajišťovat časomíru i informační systémy. Měli jsme jako menší technický problém se zabezpečením časomíry, ale nakonec prostě jsme našli jiného spolehlivého dodavatele a problém jsme vyřešili. Závod mezi muži dokončil jako první Richard Kudělásek z Brna. Ten během závodu prodělal malou krizi kvůli svému zdravotnímu stavu. Jsem trošku nachcípaný na průžkách, tak cítil to, jak to pálilo, ale super, nějaký nástup krátkej, co jsme s klukama zkusili ujet s Němcema, ale jinak to byl prostě obrovský balík, spíš o nervy, jo, a hlídat si nohy, no. Právě s ním se na trati míjela Claudia Pechstein. Pro její styl jízdy má jen slova obdivu. Je skvělá, jezdí dobře, má to z ledu, fyzický fond prostě to nezaskryje člověk. O stále rostoucím významu mosteckého závodu svědčí i to, že vítěze závodu testovala Mezinárodní antidopingová komise. Výsledky závodů a časy jednotlivých závodníků najdete na sportovních webech.